Ještě mi dají 500 korun na dovolenou. Tohle je povánoční výprodej všeho a s příspěvkem na dovolenou. No takže lidi, dneska se zahrajeme Roblox a dneska se budeme dělat srdce a uděláme si teď společně skin. Nechci mít tenhle tvář, takže asi tu si můžu dát. A nebo si dáme tenhle. Asi tenhle, ten se mi víc líbí. A když tady bude nejvíc lajků na tohle video, klidně natočím ještě víc videí z Robloxu. Dobře, takže pojďme se kouknout, co to tady mají. Se sbírají vločky, já mám 57, protože jsem tu už byla. Ale se to tady nepletu. Jde to tam Bruce Lee? Jdem na to. Kouknout se tam. No, takže nám to prostě tady přibývá nahoře. A uvidíme. Najdete. Ale Bruce Lee má jak blázní. Tak. Hustý. Ano. 5000 nebo 7000 lajků, to nevadí. Tak. A prostě tak, no. To je jedno a můžeme kolik sem. A když budete chtět part 2, tak můžeme udělat part 2, takže to bude nejlepší. No a uvidíme. Jo, to je koníček. Oh my gosh, to je hustý. Wow. Takže pojďme si udělat domeček, takže najdem nějaký místo. Tady ten, pokud tady bude víc lajků. A tady tam, pokud to bude ještě víc, anebo tady ten, že se vydělám na vločky. Barák. Takže si zatím dáme asi tenhle. No a musíte normálně se tu pardon lidi, ale já jsem potřeba, aby jsem si vydělala na ten domeček, takže takže vracíme se domů. Já jsem jenom nabrusla trošku, takže tak to nevadí, teď to asi nevšiml, takže nevá. Se ani nepamatuju, barák. No, hezký. Dobré, takže... No, dobře. Říkají mi různě. Tak mi říká Nastěnko. Sestra mi říká Nastě. A Macika mi říká ty čarodějnice. Ty zmír. Nastěnko. Moje milá, jak si mě zamůže? Dobře, takže to nevadí. No. A jestli chcete part 2 jako druhý díl téhle série, dejte 21 nebo 20 000 lajků nebo něco a natočíme to v takže čauky.